mým kamarádi. Tak to, co jsem vám chtěl ukázat dneska, tak to vůbec nedáme. Možná to sledovatneme zítra, možná ne, nevím. Nebudu vám slibovat a nebudu vám říkat co. V jedním případě je zima. Tak je rozlámaný dneska úplně hrozným způsobem. A tím počasem, protože ono bude už jenom hnusně. Nějaký týpek má přede mnou normálně kraťasy a triko. OK, jdeme na to. Jakože vážně? No. Myslím to vážně. Okay, Ondra se poprvé s veskoloběžkou málem umřel, a jinak dobrý. A já jsem dneska chtěl rozebrat jednu věc. Emmet mi psal v komentářích, že Huawei má jiný UI, má své ovládací prvky a že to prostě nemůžu jako brát jako Android. A mu dávám za pravdu. Za druhý to je přesně ten problém, proč mám s Androidem problém. Protože si ho každý může ohnout jakkoliv. Vlastně jako Android je Android, ale prostě tohle prostě jako nefunguje. A pro mě to budu brát pořád jako moje první zařízení s Androidem, protože tam není úplně čistý Android a tak dál. OK, no to budeme muset brát jako nějakým způsobem ohled, ale já jsem zákazník, já jsem uživatel, já tomu hodně rozumím. Já tomu jako reálně proto rozumím, takže to určitě budeme hodnotit Android takhle. A jelikož jsem se teda úplně omylem ocitnul dneska u Emmeta, což je úplně hrozně dlouhý příběh, ale jakože fakt dlouhý, protože ty se směš, já jsem říkal, že jsi mi právě říkal k tomu Androidu něco. A vlastně jako to jsem říkal asi tak jako před hodinou a vlastně teďko sedím tady s tebou, tak je to takový, jako že jsem dostal pokáráno, že Huawei není Android a teď tady sedím na koberečku. To nebylo pokáráno, já jsem neřekl, že není Android, jenom že hodnotit podle Huawei Android je stejný jako hodnotit Windows 10 podle jeho mobilní verze. Jo, to jako mají spoustu společného. Tak dostal jsem aspoň téma na dnešek, tak jako mám o čem mluvit, takže dobrý. A nemůžete Emmeta vidět, protože je černobílej, takže to ne. Super. A tady můžete vidět teďko Emmetovy ruce. A vymýšlí takový tajný plán, který on prozradil na streamu, já vám ho prozradím později. Dobře, tak jenom ta klíčová věc je, že jako nejlepší obrana pro ženský je, když mají podpatky a chytne je někdo zezadu, tak jako takovou jehovkou do nártu. To je super. V každém případě, kamarádi, jak vidíte, tak celý dnešní den se jako zvrhává dost jako slušně. A chtěl jsem se bavit o tom, že Android od Huawei není Android, ale to prostě nejde, to asi odsuneme na zítra třeba. Jelikož dneska vznikla taková věc, za první jsem u Emmeta, to už jsem vám říkal. A za druhý jsme tady vymysleli, že postavíme, ježiš, mi přetáčí sklíčko normálně. To je blbý. Tam sklíčko ani nemáš zatím. No tak imaginární sklíčko, to je jako moji kamarádi, ty jsou taky všude kolem nás, ale ty je nevidíš. Tak jako kdyby se na tom trval, já ti nějaký sešení. OK, tak jsme vymysleli takovou věc, že do budoucna, teďko někdy se kapadáme v oko, tak postavíme z Lega, jelikož pokud byste nevěděli, tak teďko se všechno bude zešedivý. Tak tohle to je Emmet. Ahoj. A tenhle ten člověk staví věci z Lega, často streamuje, takže tady vám takhle vyskočí jeho jméno. A sakra. Tady? Jo, hele, dobrý, ale prosím ti, tím jménem zakraješ ten bordel, co mi teďka streamuješ na posteli. Jo, to je v pohodě. Tak a teď budeme pokračovat zase ke mně. Tak jsme se rozhodli, že postavíme drona z letadla. Osadíme ho normálníma věcma, který lítám reálně já s tím FPV dronem freestylovým. A zkusíme, jestli to reálně lítá. Což bude podle mě naprosto jako úlet, protože zapnu motory a potom zadělá. Bude to úplně všude. Ale to je jenom můj odhad. Ještě přesuneme, sešedivíme kameru. No vzhledem k tomu, že to bude z mých součástek, tak... Tady je bordel na posteli, tak jak máš tu kameru, takhle? No, ty máš vidět všude. No jasně, protože tady probíhá jarní úklid. Jo, takhle. A kdybyste se divili, proč teďka jarní úklid, tak prostě zima byla dlouhá. Já tomu naprosto rozumím, já už vybaluju krabice 2 týdny. No takže, tak se pokusíme to udělat, no. Mně v každém případě, když jsem byl Emmeta, tak jsem dostal úkol postavit co nejrychlejší dlouhý auto, delší než tady ta krabička. A podle mě se mi to jako fakt podařilo. Mám z toho radost.
Akorát to prostě nemůžeme nikde pustit, protože to potom prostě někam odjede do vesmíru, ale jako, hele, to teďko pustím, tak to chytni, jo, ti zase nic neprojede. Jako takhle to jede pomalu, protože jsem to nenatáhl pořádně, bych to natáhl pořádně, to zase ustřelí. Tak, takže kamarádi, tady máme hotový dragster, který jsem dostal na zakázku vyrobit. Podle mě funguje velice dobře. Akorát to nemáme kde vyzkoušet, protože jezdí moc daleko a moc rychle. Já nevím, tak jako jestli budeš ještě chvilku říkat, že ho nemáme kde vyzkoušet, tak půjdeme tady na... Slovo do pranice. Tak když to budu říkat ještě dostatečně dlouho, to mi přijde taková jako trošičku... Já jsem vlastně teďko jako sám ze sebe trošku nešťastný, protože vlastně to je taková ta ženská logika. Když vám to bude říkat často, tak mi na to přistoupíte, i když nechcete. A bohužel, jak jsme říkali, nemáme to kde vyzkoušet, protože to je moc rychle daleko. No, uvidíme, ne. Pravda je, že já používám ten JAR Platinum, takže neskoušel jsem to s nějakým lacinějším, ale taky si nemyslím, že je nějak jako výrazně hyper mega lepší než... Máš rychle běžet, nebo ode mě něco dostaneš, třeba kafe. Jo, počkej, že ti něco dám do kafe. Počkej, já jsem ti někdy dal, myslím, že jsou něco do kafe. Tak tohle bude úplně ideální do toho vlogu, dík. Jo, tak tady můžete, kamarádi, vidět Emmetův jeden největší takovej skvostnej úlovek, který prej získal na burze. Je to Lego Elves. A pokud byste chtěli o tom zjistit něco víc, když se podíváte, tak drží číši. Tak koukejte dojít na Emmetovy věci. Takový ty social media, budete to mít pod videem. A mi to poslal, tak to tam skopíru, to mi nedělá problém. To musím si ukázat na stream. Počkat, jo, musíte ti takhle, ne, to je úplně chuuu. Hele, tady, Lego jako Elves, to je prostě skvělý. No. Přesně takhle, kamarádi, tak já plánuju ty denní vlogy, to je prostě jako hromada věcí, co se děje dost často jako úplně naprosto neplánovaně. A jak jste viděli, ráno jsem začal točit díl prostě o nějakým Androidu, protože Emmet něco psal, díky tomu prostě nakonec jsem se u něj vyskytnul, protože jsme něco jsem si od něj chtěl půjčit. A no, třeba vlastně. Víceméně všechno to začalo tak, jak jste viděli, začal jsem natáčet díl o Androidu, jelikož jsme se mezi tím bavili s Emmetem, že by měl nějaký vlastně LTEčkovej modem teďko na pár dní, než mi zapojí to DSLko, takže jsem se tam u něj stavil, nakonec to skončilo tak, že jsem byl u něj na streamu asi 3 hodiny a mezi tím jsme vymysleli to, že postavíme drona z Lega a osadíme to normální jako elektronikou, což bude docela dobrý úlet, takže jak jsem říkal, sledujte Emmeta na Twitchi hlavně. Social media a tak dále. Je to blázen, který staví milion věcí z Lega. Mě dokonce nechal stavit dragster tak, aby to mělo jako nejlepší převody, aby to bylo rychlý a tak dále. Já doufám, že mi pošle video, jak to jelo, protože jestli to rozebere a neuvidím, jak to jede, tak budu hrozně smutný. No a naplánovali jsme ještě pár věcí s ním teoreticky, takže asi ho uvidíte párkrát teďko. Chce poradit s nějakýma věcma, s kterým bych mu mohl poradit, takže super. Vždycky mě to baví, když můžu jako něco předat, nějakou knowledge nebo tak dál. A my to dneska ukončíme, protože jsem fakt unavený. Dostříhat díl. A my jdem spát, takže si mějte parádně. Uvidíme se zítra. Čus. No. Teď. To je prostě... Škoda, že ten drak není růžový. To bych si pak koupil i já a dal si do kanceláře na stůl. Mám se schránit po růžovém drakovi? Hele, stále.